Koukej, koukej, co jsem našel. Koukej, koukej, Johanko, pampelišková pohanko. Našel jsem první odkvetlou pampelišku letos, jo. Tak já ti ji odfouknu, jestli mi to podaří vyfotit. A už letí semínka. Jako padáci. Jo, letí někteří nahoru, někteří dolů. Letíte, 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 vidíš je některý? Tak, to byla ta první pampeliška a i ty parašuty stílový, jo? Ahoj!